Pokud chcete opravdu ušetřit a žít co nejlevněji, tak bych doporučil Indii, Nepál, Pakistán, Tunis nebo Alžírsko. V těchto krajinách jsou životní náklady nejmenší. A snad i to je důvod, proč všechny technologické firmy, včetně Apple nebo Google, stěhují výrobu právě do Indie. Protože tam lidé dostanou zaplaceno nejméně. A tyhle firmy naopak vydělají nejvíce. Takhle funguje dnešní svět. A kde se naopak žije nejdráže, je to Švýcarsko, Norsko, Island, Dánsko nebo Venezuela. Mohu vás snad potěšit nebo dokonce překvapit, že Česko i Slovensko patří mezi ty levnější země. A Česko je třeba na 83. místě na světě. A Slovensku patří 72. místo v životních nákladech. Například v New Yorku jsou životní náklady dvojnásobné, než je tomu v Česku. Nejvyšší průměrnou mzdu mají ve Švýcarsku, a to asi 180 tisíc korun měsíčně. V Lucembursku je to 154 tisíc korun. Možná inspirace pro vás, kam se přestěhovat a kde pracovat. Ale pozor, s vyšším platem stoupají i životní náklady. Takže Švýcarsko má sice nejvyšší průměrné platy, ale je to taky nejdražší místo na světě, kde se dá žít. A kde se naopak žije špatně? Kde mají průměrné platy nejnižší? Je to třeba Mexiko, a to 13 000 korun měsíčně, což je plat, který hodně Čechů občas taky vydělá. V žebříčku hodinové mzdy se Česko nachází až ke konci. Máme pátou nejnižší minimální hodinovou mzdu z evropských zemí. Nižší najdete jen Bulharsku, Chorvatsku, Maďarsku, Estonsku a na Slovensku. Průměrná mzda v Česku zrostla na 34 105 korun a na Slovensku je to 26 594 korun. Ale to jsou platy, na které nedosáhne každý. Naopak nejnižší minimální mzdy pobírají v Mexiku, a to 2446 korun měsíčně, což je opravdu málo. Pak se tedy nejde divit tomu, že se Mexičani chtějí dostat do USA, kde je situace úplně jiná. Nejvyšší minimální mzda byla v roce 2014 v Lucembursku, a to 58 400 korun měsíčně. Takže třeba i uklízečka v Lucembursku se vydělá měsíčně takové peníze. A jak je na to minimální mzda v Česku? Nově je nastavena na 13 350 korun. A na Slovensku je to 520 eur, tedy něco kolem 13 500 korun. Což je téměř stejné jako tady v Česku. Pojďme si porovnat cenu chleba, kolik stojí u nás a kolik ve světě. V Lucembursku chleba stojí 57 korun, na Islandu nebo ve Švýcarsku stojí více jak 60 korun a v Norsku je to více jak 70 korun. V Česku 500 gramový chleba koupíte za 20 korun, záleží na druhu. Naopak v Indii vás chleba bude stát 9 korun. A v Pakistánu 10 korun. Jak vidíte, milion korun má úplně jinou hodnotu v Česku a úplně jinou hodnotu třeba v Indii. A nad tím je třeba se zamyslet, kde se plýtvá a kde naopak chybí. Podle výčtu těchto dat a čísel je na tom Česko poměrně dobře. Tak nezbývá než přát trochu té dobrosti i těm ostatním státům, kterým se tak nedaří. A jak všechny tyhle údaje vnímáte vy? Máte v Česku dostatečné platy? Je v Česku draho nebo naopak levně? Jaký plat byste si představovali vy pro sebe? Na vaše názory a myšlenky se těším v komentáři pod videem.